Zdar všichni, já jsem Aleš Petržela, mám tady kytaru a mám pár zase takových dobrých nápadů, co bych ti mohl ukázat. Napadly mě celkem vlastně 4 videa. Takhle, 4 videa, 4 videa. Kytaru do ruky a jdeme na to. Hele, o čem bude dnešní video? Bude o tom, že budeme hrát na kytaru jenom jedním prstem. Jenom jedním jediným prstem. A bude to znít dobře. Věř mě, bude to super. Teda vlastně budeme hrát dvěma prsty. Jedním budeme posouvat a druhým prstem budeme hrát na strunách. Důležitý je, aby ses naučil ten základ. Čili mám jenom jeden prst, který posouvám. Hraju dvě struny. Hraju bas E a k tomu vlastně si držím prvním prstem ve druhé poloze, ukazováčkem ve druhé poloze strunu A. Rytmus si tam do toho můžeš dát, jaký chceš, to nechám úplně na tobě. Já když potom budu hrát, tak já si budu jako různě měnit třeba rytmy. Ale můžeme třeba začít úplně tady tím jednoduchým, jo? Tady tím jednoduchým. Morava, tím jednoduchým, ne? Či. Tak, a teďka princip toho je, že vlastně si akorát zapamatuj polohy, do kterých budu posunovat. Je to super v tom, že v kombinacích struny E, A a potom v té druhé, čili v druhé kombinaci, to znamená A, D, tak posunuju vždycky na to stejné místo. Čili pojď si zapamatovat. Druhá poloha, čtvrtá poloha, šestá poloha, sedmá poloha, devátá poloha a jedenáctá poloha. A můžeme jít klidně potom i výš na 12. polohu a na 14. polohu. Jo, ale zatím pro nás důležitý opáčko 2, 4, 6, 7, 9, 11. O co mě jde tady v tom videu, tak bych byl hrozně rád, kdyby si s tou kytarou v podstatě jenom jednoduše zablbnul. Já vím, že učíme se akordy, jasně, všude všichni akordy a teď tohle to nemůžu dohmátnout a tohle to nemůžu dohmátnout a barečko. A je to najednou všechno takový jako komplikovaný, takže jsem si řekl, že prostě budeme používat jenom jeden prst na hmatníku a jeden prst nad ozvučným otvorem a vlastně budeme hrát dva prsty a hrajeme. Tak, pojď, ukážu ti to ještě jednou zblízka, čili E struna, basová, a prvním prstem ve druhé poloze na A struně zmáčknu tón H. Takhle ti to musí znít. A teďka posunuju. Jo? Ještě, aby jsme si ujasnili, co jsou to polohy na kytaře, tak máme polohu první, druhou, třetí, čtvrtou, pátou, šestou, sedmou, osmou, devátou a tak dál. Jo? Čili vlastně tady jdu ve druhé poloze, ve čtvrté poloze, v šestý poloze, v sedmý, v devátý, v jedenáctý. A teďka jdu na A strunu, čili zmáčknu A strunu, bas, a k tomu Dčko. A je to úplně to stejný. Zase druhá poloha, čtvrtá poloha, šestá, sedmá, devátá a jedenáctá. Kombinace strun E, A, ty nejtlustší dvě basový, a jedeme 2, 4,
4, 6, 7, 9, 11. Basové struny A a D a zase jedním prstem a na těch stejných polohách, čili 2, 4, 6, 7, 9, 11. Teďka vlastně do toho můžeme třeba dávat různý jako kdyby doprovody, různý rytmy vlastně na kytaru, který už jsem tě třeba učil. Můžeme hrát třeba ten nejjednodušší, a to znamená, nebo a myslím, že není složitý, a to znamená, že pojedeme pořád jenom dolů. Pozor, akorát při kombinaci struny A a při kombinaci struny D, tak si potřebuji zatlumit palcem tady tu strunu E. Jo, na to bacha. Jo, že já si vlastně jenom položím na to ten palec, nemačkám nic, jenom si ji zatlumím. A potom, když hraju, tak můžu vlastně normálně, jak bych řekl, strouhat, jo, hruba je strouháš, dolů. Si třeba vezmu trsátko, což je úplně paráda, jo. Nebo mi to baví. Jsme tam měli dominantu. Tak vlastně přidám první prst do sedmé polohy na strunu E, mám tón H a můžu hrát jenom jeden tón. Tak to je třeba s doprovodem. Mně to přijde, že to prostě úplně parádní, jako jak si vlastně, jak si zablbnout s kytarou. Víš, úplně jako kdyby jednoduše si zablbnout s kytarou, a to je prostě super, to je úplně vezvadný. Jo. Čili zase můžu, když třeba nezvládáš ještě třeba rytmy, takový jako kdyby, když to řeknu takhle, takový ty obtížnější, tak můžeš normálně a hraju vlastně jenom pořád dolů. Pozor na tlumení palcem, jo, jdu na ty kombinace, na kombinaci strun A a D. Třeba do toho zkusit pískat nebo třeba zpívat nebo broukat, a je to prostě je to blbnutí a to si myslím, že je super.
Takže to bylo takový jako video, kdy vlastně používáme jenom dva prsty a já si myslím, že je to super, že se s tím fakt jako dá zablbnout, takže to je prostě bezvadný. Takže díky moc, že odebíráš tady ten kanál, díky moc, že sleduješ videa, třeba občas něco napíšeš, děkuju moc, já jsem za to velice rád a další video zase něco vymyslím a sleduj třeba moje písničky, sleduj třeba různý videa, doprovody, které dělám, odebírej třeba kanál. Prostě buďte v pohodě. Díky moc, zdar.